zlato. Ahoj. Ano, všichni se přivítáme. No. Ano. Rukou můžeš. Taky necháme chvilku asi si vyřádit a když to... Dej se tam. Nemám nic. Ani na tam vlítne. Máš lepší, ale smí to ziskat. No, jasně, Jimek, to je věčný zloděj. Neboj se, my to netaháme. Jako... Ne, dobrý, my se občas taháme i pak mu to pustím. Zloděj přišel. Ten co vybrala nič. Tak je to správné. Pojďte mě tam taky, jo. No má tam místo. Nemohli byste Dimanku je odtáhnout někam sem? Jsi si našel klasíček? By tě nepřeválcovali. Jo, no jasně, učuká čumáky, které je. Ježíš, on to drží taky. Tak to je bomba teda. Neohrožené. Tak přesně říkala, že by se mohli vyřádit. Jak oni vrčí, úplně nezvyklé, viď? Jak řekla, že jinde jako moc nevrčí. To mají druhý element. Hele! Myslíš, že mu to nevadí? Oni tě tam nechce. Jak je to možný? Počkej za pár měsíců, jim to sebe. No jasně, ano, ty jsi pusík, to víš, že jo. Já ti dám za to granulku, Montíku. Vyhrála v pátém měsíci. Mm-hmm. Takže ano. To už kdy byla sázava někdy, v září ne, když byl Monínec. V říjnu. No, na začátku října. Myslím si víkend v říjnu, nebo tak. Když my jsme jeli z Monínce, tak vím, že jste končili. No, ano. Tak to máš 6, 7, 8, no to už musí být teď porodu. Je
šešinky, co to táhne? Ty chceš přivázat? Jo, ty chceš přivázat. No to bylo dobře. Mandíku, šipulka. No. Ani no, ty máš tak hezký zadek. Oni zuřej, viď? No jasně, se řvě. Můžeš chytit džmáka za prdel a tahat s ním? Ano, ty jsi statečný. No ty jsi statečný, samozřejmě. Já bych si s ní hrál, ale jak to mám udělat? Hodný. Montíku, pojď zpátky, nechoď tak daleko. Montí! Jo, to všechno složila a šla zase s Aničkou. A... Aničko, pojď. Ale měla jsem hroznou radost, jak to holkám šlo. Mají tady ty huby fakt u sebe. Škoda, že to nemůžeme brát ze zhora. Mandílko, jo, ty jsi hodný, ano. Hodný jsi byl, šikovný. Ano.